Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešním námětem je knížka V šedých tónech, kterou napsala Ruta Sepetisová. Knížku jsem si půjčil v knihovně, přečetl jsem si anotaci, řekl jsem si, že by mě mohla zaujmout, ale nečekal jsem, jak tato knížka bude dobrá, výborná. Nečekal jsem, že to bude kniha, od které se nebudu moci odpoutat, a přečetal jsem ji za 2 dny. Moje celkové hodnocení je 100% a já tuto knížku doporučuji. Autorka je to americká spisovatelka, ale její kořeny jsou v Litvě. Je to její první knížka a jde o to, že v roce 1939 se rozhodl Sovětský svaz, já budu říkat Rusko, že obsadí pobaltské státy, protože Stalin je chtěl získat do své moci. A inteligenci, která v těchto státech byla, právníci, lékaři a dokonce i knihovníci, tak deportuje do Ruska, zejména na Sibiř, do různých zajateckých táborů. A i tento příběh takto začíná. Ty deportace začaly od roku 1941 a hlavní postavou je Lina, která má 16 let, žije se svým otcem a mamkou. Mamka se jmenuje Jelena a se svým mladším bratrem, kterému je 11 let, a jednoho dne vtrhnou do jejich domu Rusové. Označuje se ta skupina jako NKVD, později KGB, a ona je zatkla. Zvlášť otce a zvlášť Linu, bratra a mamku. A tak se rozvíjí příběh. Ještě bych řekl na začátek, že kniha má 85 kapitol a opět se rozhodla autorka, že takže těch kapitol je hodně, ale jsou tyto kapitoly krátké. Což je asi fajn, když je více kapitol a jsou kratší, protože pak se to lépe čte. Knížku vydalo Nakladatelství Kubu v roce 2013. Díval jsem se i do databáze knih, tato kniha má vysoké hodnocení, 94%, a hlasovalo pro ní přes 1200 čtenářů. Tak, abych to nezamluvil, takže jedou dlouhou trasu vlakem, mi to připomínalo vlaky, jako když Židy nahnali do vlaku a jeli s nimi do koncentračních táborů, takže panovali tam různé podmínky, byli natěsňáni v tom vagonu strašně hodně lidí, katastrofální hygiena. A ta knížka se dělí ještě na 3 části. Zloději a šlapky, 2. mapy a hadi a 3. led a popel. A zloději a šlapky, tak tento nápis byl napsaný na tom vlaku. Takže pokud někdo viděl, když projíždí ten vlak a viděl ten nápis, tak se asi musel podivovat, koho tam vezou. No, kniha vyvolala ve mně řadu emocí. Byly tam některé události, u kterých mě mrazilo.
Oni potom dorazili do toho tábora, tam samozřejmě museli pracovat. A já si vzpomínám třeba na jednu událost, nebo na více událostí, ale jednu, kdy ta Lina a matka dostali příkaz, že musí vykopat jámu, takže dostali lopaty a kopali. A já už jsem měl takový pocit, že bude s nimi konec, že to nekopou jenom tak z Bůh dárma. A potom ten velitel jim řekl, už to měli kopáno, a řekl jim, ať si do té jámy lehnou. Takže oni si lehli a ten velitel vzal potom tu lopatu a tu hlínu házel na ně. A já už jsem tušil, že to je jich konečná. Už je zasypával, už skoro ani nemohli dýchat. No ale naštěstí skončil, odešel a další důstojník je vytáhl. Takže takové věci se děly, nebo si vzpomínám, když jim byla zima, tak někteří krádli dřevo a kdo byl třeba přistižen, tak jednomu zajatci třeba vytrhali zuby. Nebo v tom vlaku taky třeba se ocitly těhotné ženy nebo těhotná žena a vlastně a teď si už ona už porodila to dítě a samozřejmě v těch podmínkách nemohlo přežít, takže zemřelo. A co bylo ještě hrozné, že třeba za jízdy, když tam byla nějaká díra v tom vlaku, tak za jízdy ho třeba vyhodili. Nebo když vlak zastavil, tak ho to dítě odložili ven. Takže pro tu matku to muselo být hrozné. V knize se vyskytuje také poznámka autorky. Ona to tam popisuje, protože její otec, když byl malý, tak utekl z Litvy a ten otec byl synem litevského důstojníka. No a tam jsem si vypsal jeden citát v té poznámce, co mě zaujal, a ona, tato autorka, i této knize děkuje. Poděkování tam má. No, a co bych ještě řekl? Takže já příliš nebudu prozrazovat ten děj. Já můžu prozradit, že ta Lina umí krásně malovat. Takže i portréty maluje. Co mě také trochu rozčarovalo je, že v této knize dochází k ničení knih. Třeba kniha od Charlesa Dickense. Ale proč se to tak dělo, to se dozvíte, pokud vyzkoušíte tuto knížku. A samozřejmě v tom zajetí tam byly různé nemoce. Tyfus, zimnice, úplavice, jak už to tak bývá, když je pohromadě tolik lidí a jsou katastrofální hygienické podmínky. Ještě bych řekl, pokud bych měl srovnat třeba knížku Vypravička a tuto knížku, tak mi se Vypravička líbila. Ale pokud bych ji porovnal s touto knihou, tak se mi líbila tato kniha více. V té Vypravičce tam řeší autorka i tu současnost, zaměřuje se i na vztahy té hlavní hrdinky, které probíhají v současnosti. A tady ten tok vyprávění je přerušován také vzpomínkami, kdy ta rodina byla pohromadě, kdy ještě nebyli deportováni,
Ale není to příliš zdlouhavé, neodbočuje to, je to takové celistvé, bych řekl. Takže řekl bych, že ta knížka se mi líbila více než výpravička. No, takže Lina se tam seznamuje, ještě samozřejmě v tom vlaku se seznamujou s lidmi, se kterými jedou, a ona se tam seznámí také s klukem, který se jmenuje Andrius. Oni se zpřáteli, ale co mě zaujalo je to, že ten kluk se narodil přesně jako já a mám na mysli den a měsíc narození. Takže když jsem to četl, tak jsem tomu nemohl uvěřit, ale náhody se dějou. Takže to byla taková poznámka. No, a jestli Lina přežije, jestli se dostane z toho tábora, včetně mamky, včetně jeho bratra, uvidíte. Dozvíte se, pokud vyzkoušíte tuto knihu. Takže já určitě budu vzpomínat na ty jednotlivé události, které se tam seběhly. Drželi tam všichni pohromadě. Byl tam hlad a třeba v jedné scéně je, kdy ta Lina, ona se tam seznámila taky ještě s jednou holkou, a ona a uvidí tam třeba sovu, která je mrtvá, a ona si schová pod kabát a oni si potom upečou. Tak, já vám přečtu ještě ty dva citáty, co jsem vybral. Takže jeden je z knihy a druhý citát je z poznámky autorky. A já bych se potom už s vámi rozloučil. Takže ten citát je: člověk musí stát za tím, co je správné, a nesmí přitom čekat vděk nebo odměnu. A poznámka, kterou napsala autorka: v některých válkách se bojuje bombami. Lidé od Baltu v téhle válce bojovali vírou. V roce 1991, po 50 letech nemilosrdné okupace, tři pobaltské republiky znovu získaly samostatnost mírově a se ctí. Dali přednost naději před nenávistí a ukázali světu, že i v té nejtemnější noci svítí nějaké světálko. Prosím, čtěte o nich, povídejte o nich někomu. Tyhle tři státečky nás naučily, že láska je ta nejmocnější armáda. Ať už je to láska k příteli, ke své zemi, k Bohu, nebo třeba k nepříteli, láska nám odhaluje zázračnou povahu lidského ducha. Mně, nechci říct ukápla slza, ale už jsem cítil náběh už v některých pasážích, mi vlhly oči. Takže takto. No a samozřejmě ještě jsem chtěl říci, takže tyto státy, Pobaltské, Estonsko, Lotyšsko a Litva, takže brousil si na ně zuby Stalin a potom ještě měl zájem, protože byla druhá světová válka, i Hitler. A ten Hitler se Stalinem uzavřeli tajný pakt, že si ty státy potom rozdělí, ale Hitler mu to porušil, no a potom válčili Německo s Ruskem, no a Německo potom prohrálo, protože nebylo připraveno na ty podmínky v Rusku, kdy byla zima. Takže takto.
A co bych vám ještě řekl, ještě jsem měl něco na jazyku. Ale myslím si, že to stačilo. Takže já vám děkuji, určitě vyzkoušejte. A já se na vás budu těšit zase někdy příště. Ahoj.